To byly teda šlajsničky, co? Já tam mám plný kecky. Nuda. Já jsem byla loni na raftu a tohle je línej volej. Komu? Jak komu? Komu volej? Ale ne, to se říká řece. Volej. A proč bych jako měla volat řece? Jaký řece? Komu chceš si volej? Kdy? Jak jako kdy pořád, třeba celý léto si volej. Celý léto? Nekecej. Léto patří keckám. S naším balíčkem ke všem předplaceným kartám teď volejte neomezeně. Vodafone.